Ahoj, jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme pokračování Chess Simulatoru, který jsem vydávala před pár dny. A musím říct, hodně lidí vás toho baví, že jste si to zahráli, dokonce i pár friendů vidím, že na tom dost ujížděj. Já jsem teda jako daleko, celou tuhletu první zónu, která tady je, tak tu už mám dodělanou. Čekám, vlastně kvůli videu tady čekám na to, abych mohla pokračovat dál, ale Venda není tak daleko jako já, takže já se tady zatím jako utrácím peníze, které vlastně zatím nepotřebuju, nebo už nepotřebuju, kvůli tomu, že v další zóně, respektive, tak tam jsou jiný coiny. Ty bys mi vlastně mohla darovat všechny ty pety, co dostaneš tady odsud, viď? No, já se ti snažím vytvořit nějakýho dobrýho, takže já tady kupuju 30 vajíček, samozřejmě na Vendu nemám, ten má strašně koupený strašně moc vajíček, ale pety nemá až tak dobrý, takže zatím jsem mu darovala 2 dobrý, ty mu tam lítaj, jak tak koukám, ale teďka se snažím udělat nějaký dobrý, nebo respektive získat nějaký dobrý. No jasně, no, dáváme to prostě do Rainbow, do Goldnu a takhle, tak snad se co nám podaří, no, doufám. Přesně tak. Když tady projdu celou tuhletu zónu, kterou jsem projela sama bez vás, tak vlastně, co tady najdete, tak asi nejdůležitější podle mě je pak tady, kdy už můžete dělat Rainbow friendy, což je divný, nebo jakoby spíš pety, který jsou úplně vlastně jednu zónu od konce týhletý mapy. A jako musím říct, že si to vyplatilo, ale teda v některých zónách, tak respektive v polovině, když si to ukážeme tady na portu, tak v polovině týhletý celý cesty to bylo trošku, řekla bych, že zrovna tady Krystal, Koral a Toy, tak to bylo takový jako krušný, bych řekla, a dlouho jste tam fakt jako šetřili, protože tam zrovna se nám objevily snad už triliony a už to bylo trošku těžší, než jsme očekávali, takže tam jsme se trošku zasekli. Když se podívám teďka na to, jak dlouho to hraju, tak je to skoro 7 hodin. A to je docela jako dost, no. Trošku jo. Jinak vedle nás někdo stojí strašně s velkýma petama, ok, je to Barčano, prostě uchyl. A já jdu asi, teďka už jenom asi 3 mi chybějí pořídit a půjdu je vylepšit na goldy. Jinak vlastně včera nebo předevčírem, tak tady začal event, letní event, kdy vlastně jste i získali nějaký pety a zároveň, jako nic moc pety, jo. Ale zároveň jste získali 2x coiny asi na 3 hodiny i diamanty i lucky, což jako se vyplatilo, jo, když prostě se takový ty, co teďka chcete prostě strašně moc tryhardě s petama, tak se to asi hodně vyplatilo. Já třeba například ještě furt neustále tyhle ty věci mám, jo. Furt neustále mám já taky. Ještě hodinu minimálně. Já taky. Na to, že jsme se odpojili, tak taky to mám. Což je jako super, že vám to tam zůstalo a že jste to jako nestratili. Takže tak, co já ještě tady vylepším, bohužel veverek tady moc nemám, ale tak zkusíme to. 85, nejsem si upřímně teďka jistá, jestli se mi povede udělat Rainbow, že nevím, jestli jich mám dostatek, což by bylo tak fajn. Uděláme to jinak, spíš mi je dej, protože já mám taky teďku docela jich okay. Dost, tak ať se to nepodělá, víš. Dobře, tak dávám ti trade, dám ti všechny goldiáčky, které tady mám z téhletý zóny, což jsou, chceš i normální, já ti tam dám jo, i normální. Jo, prskni mi tam úplně kompletně všechno, děkuji. Máš tam všechno tak. Z téhletý zóny. Co musím říct, že se podíváme teda do dalšího světa, jo a maximálně jakože tady se vám vždycky stříží, dají ty meče, což jako byly drahý, ale máme, já už jí mám z té nový zóny, ano, z té nový zóny. A tyhle ty čestky, teda, tahle poslední fakt dlouho trvala, jakože fakt dlouho. Klidně bych řekla 1/4 hodiny, 1/2 hodiny, že jsme tady čekali. Další linka, kterou musíme chodit, tak jako je taková temnější se mi zdá. A vlastně tady máme nový coiny a já si rovnou dám pety z tyhletý zóny. Pořídila jsem úplně ty nejvíc basic, který tady máte prostě vajíčko. Ale musím říct na to, že stojí 350 těch coinů, budeme říkat tomu taky coiny. Jsou dobrý. Vlastně vám dávají tyhle ty fialový coiny, vám klasický nedávají, což je jakoby fajn, že vám to tam přímo napíše, když se jakoby dáte do té jiné zóny a jsou lepší, no, v rámci možnosti, jako jsou dobrý, jako musí se nechat a jde to mnohem rychlejš. Já mám, myslím, že meč, už tenhle ten druhý je, myslím, že celkem drahej, takže to bohužel jako nic s tím neudělám a já můžu vlastně pokračovat dál a zároveň i tady máte rovnou udělaný i teda golden, i rovnou rainbow, že můžete dělat
ty pety. Takže mě celkem zajímá, co bude dál. Sice se asi tak daleko nedostanu jako teďka, jako během toho jednoho videa, ale aspoň někam do třetí zóny bych to chtěla stihnout. Jinak já se ti musím pochlubit, já jsem teďko teda to dal nějak všechno dohromady a od tebe, jak jsi mi dala ty první dva, ty dva axolotly, tak no. Nemám. Mám nejlepší Circus Flamingo za 2,9. Ty a, logo, tak to je hodně dobrý. A má 17,8 na diamanty, prosím, jo? Jo, tak teďka upřímně je mi líto, že ještě nejsem v té zóně a že je nemám, ale nevadí. Pak mám teda cirkusovýho toho, pengvina 24, cirkusovej lev 23 a zase 23 lev, jo. Tyhle to všechno mám teďko. Oh, skvělý. Na co jsem ještě čekala na vás, tak je samozřejmě na spin, asi v tom nebudu mít štěstí, ale chtěla bych něco získat dobrýho. Jo, dvakrát coiny, super, na 5 minut, to mi úplně k ničemu, ale aspoň jsem si udělala tady questík. Co je dobrý u tohleto summer hypeu nebo summer, prostě chápeme se. Hele, exclusive egg, free, to si vezmu. Capybara, hustý, tak to se zloukám... Kolik máš mám, kde kapibaru, jo? No, kapibaru jsem získala, ale nevím upřímně kde. Tady. Jo, bohužel ta je dobrá do té zóny níž. To bych se celkem chtěla podívat, kolik dostává. Ale co já se chci podívat? Ne tohle. Aha, já ještě to mám free. Ne, už to občas bugne mě přijde. Buglo se to, jo. Jinak už tady nemáme to, jak jsme dělali vendo spolu včera. Co jsme dělali včera, ten nevím. Jak tam bylo jakože ty různý questy, aby si získal něco. Jo, takhle. Už nevím lidi, co to bylo, ale to je jedno. Jsem teda v další zóně a vajíčko tady stojí 10 000. Rovnou bych našetřila na 4 pety, protože to je lepší než 2 si pořídit. Že jo, když už to chci všechno vyměnit, tak rovnou všechno. Teda já to aspoň tak mám ráda, což už na to mám, takže super. Teďka mě trošku zajímá, za prvý, jak budou vypadat, tak ježiš, to je fakt hustý, jak to je furt jakože udělaný do toho robotického a zároveň, tak tohle hodně hustá, to teda divný oko měla, ale zároveň kolik budou mít víc, flamingo, máme dvakrát, tohle ta je fakt moc hezká, nebo nevím, co to je, chápeme se, tohle dáme teda pryč, je teda blbý, že se vám tam furt dávají ty nejlepší tady, jo, že jako teďka budu trošku hledat, který jsou dobrý, ale jo. A vypadalo to krát 16 a to bylo krát 8 nejlepší. Ok, takže jednou tolik, což je, si myslím, že fajn, že mnohem jako lepší. Samozřejmě tak to se má, že dostala hodně. Nesmím zapomenout na díly čestku, kterou si tady můžu vzít. Můžu si ji vzít i dole, ještě tam někde je, ale upřímně nevím teďka, kde. Jo, tady se musím... Jaj, tady to je takový nepřehledný, škoda, že se to tam nejde překliknout a rovnou se podívám, kolik mi tady stojí další meč. 75 tisíc, to je kousek a 500 tisíc. No, asi nejlepší by bylo, kdybych rovnou našetřila na těch 500 tisíc, protože co si budeme tady, to stojí 2,5 milionu, což je dost, jakože fakt mrtě dost, takže radši těch 500 tisíc a pak budu teprve šetřit vlastně na tu další zónu. Asi většinou jsme vždycky s Vendou dělali to, že jsme si našetřili na ty nejlepší meče nebo sekirky nebo buchví, co tam bylo a pak jsme teprve šli vlastně do další zóny. Nebo, právě, nám to aspoň no, přišlo lepší. Je to taky asi lepší, no. Jinak já šetřím teďko i zároveň diamanty, chci 500 milionů diamantů. Je to opravdu jako velký číslo, jo? Ale chtěl bych to kvůli tomu, abych si odemknul v upgradech možnost mít otvírat 3 vajíčka najednou. 3 vajíčka najednou, co to chápu, no. Asi jednou bych to asi chtěla taky našetřit, je to určitě jednodušší. V upgradech mám jako většinu věcí vymaxovaných, teda jenom takový ty zbytečnosti, nevím už jaký. Ty věci, které mi přišly zbytečný, tak ty jsem teda nedávala víc, ale... Škoda, že tam nejsou jiný upgrade. Třeba tady časem by se nějaký jiný našli, což by bylo jako skvělý. Tak, jdem si pro svůj vystěný meč, který je za 500 tisíc. Hezky na něj. 300 milionů damage. Ty kokox. Kokox? Kokox? Kokox. Dobrý, no. Ty kokox. Je to fakt hodně. Teďka možná, jako když už tak, asi bych nechtěla jít teda do té další zóny, 2,5 milionu je fakt hodně. Ale trošku mě láká jako vylepšit si tady ty pety úplně jako rovnou klidně na toho Rainbow. Samozřejmě asi se to tolik nevyplatí, protože pokaždé, když jdete dál, tak máte lepší pety a lepší pety. Ale 2,5 milionu jako těch 500
tisíc jsem jako měla za chvilku, takže 2,5 milionu nebude tak hrozný. A je tam v další zóně fakt ultra čuprs, hustá ta čestka obří, takže tu chci. Maky, kolik jste vůbec vstup do toho Tech Worldu, nebo jak se to jmenuje? Hodně trilionů, 250 myslím. Jaj, no tak to dopadne, no. Hodně, hodně no, jakože fakt no, hodně, jako trvalo mi to dlouho, ale dělala jsem tu velkou čestku celou a měli jsme na to, nebo já jsem aspoň na to měla, takže jestli chceš, tak se můžu vrátit zpět a můžu ti pomoct tou velkou čestkou, pokud jsi v té zóně už. No jsem tam dávno přece, tak já už jsem ji dělal i s tebou, já teďko jsem se zničil jednu tu v tom toj světě, myslím, že to byla ta čestá, no a mám teďko 67. Tak jestli chceš, tak můžu mít na tu velkou, sice to bude dlouho trvat, ale myslím si, že to bude stát za to. No, já se bojím, že to bude trvat až moc dlouho. No, ne, Maki, já jdu na tu v tom toj světě, to bude jistější. Počkej, ale mě trošku zajímá, když budu v tvým tom a s tím letním mečem, co mám, tak kolik budu brát? Se podívej, no. Jako beru celkem dost, sice asi to nebude trvat tolik jako včera, když jsem to hrál, nebo předevčírem, ale bude to trvat i tak jako dlouho. No právě, to nemá smysl. Škoda, ale chápu, že se mu do toho nechce. Momentálně asi jsem se teda rozhodla nakonec, že budu otevírat vajíčka a chci si vylepšit peta, abych měla prostě dobrýho a pak se teprve vrhneme do další zóny, pokud na ní budeme mít samozřejmě, ale pro mě je teďka asi důležitější ti petové. To otevírání těch petů je celkem zdlouhavý, ale už se blížím ke konci, mám skoro, nevím, nějakých 400 tisíc za sebou, jakože utracených, je to fakt hodně. A říkám si ještě nějaký, jako ono to asi by to chtělo ještě, pokud bych chtěla nějaký ty rainbow, ale to je fakt jako už hodně, hodně. Myslím si, že se pro začátek spokojím i s goldovejma, už mě to nebaví furt klikat, takže potřebuji si vylepšit za diamanty to, abych mohla otevírat 3 vajíčka. A ty se smaky furt nepřipojila do té skupiny? Ne. A já že já si říkám, proč sakra neklikneš téčko, abys to měla automaticky a pak mi vlastně došlo to, že to ono, že... Ano, samozřejmě můžete se připojit do grupky tohletoho serveru a budete to mít rychlejší, ale co se bude Maky Elína a neudělala to doteď. A tak jako mě to nevadí to klikání, jenom je taky zdlouhavý, než se ty petové jakoby otevřou všechny a to ono, takže tak. No ale řekla bych, že stejně mám, jo, my jsme vlastně dělali jenom ty goldový, jsem zapomněla. Goldové 32 oproti 16, je to jednou tolik, okej, vyplatilo se to tak či tak. Takže jsem ráda, mám dáreček, který si vezmem, no, 2000 diamantů, ty mi jsou asi k prdu, protože už vlastně 2000 mi jsou fakt jako k prdu. Nevadí, tím pádem teoreticky teďka, když vyděláme něco, tak by to mělo být jednou tolik, bychom měli dostat, takže to bude rychlejší zase se dostat jako do další té zóny, takže tím líp pro mě, pro nás. Pro nás všechny. Pro nás všechny, ano, přesně tak. A vědno, fakt ti to jako trvá se sem dostat, ale jako já mám chápu, 79, no. Chápeš? Prostě to je... Jo, hlavu. Tak vidím to, že možná až dneska večer se sem dostaneš. No, asi jo. Ale lidi, nebojte, Vendu sem taky dostaneme. Už mi chybí otevřít jenom pár čestek, teďka výjimečně nedělám ty velký, protože jsou až tady na té druhé straně a já chci být co nejblíž k tomu, k té další zóně, takže jsem tady na začátku. Řekla bych, že když rozbiju tuhletu teďka velkou, tak se tam už dostaneme, takže budeme vlastně v neonovém městě, což je celkem zajímavý název, ale musí se nechat, že moc hezký čestky, jakože fakt cool. Zkusíme tady tuhletu velkou, ale OK, to asi bude hodně dlouho trvat, než bych ji rozbila, což zkoušet nebudu. Za 100 000 tady jsou vajíčka, zkusíme získat jedno vajíčko a uvidíme, kolik budou dávat. Protože, co si budem, myslím si, že to bude lepší. A zároveň vypadá to mi něco jako pavouk. A zrovna máme tyhle ty, OK. Škoda, že se trošku opakujou, bohužel. Jenom, že jsou prostě na polovinu jinak udělaný. Tyhle ty jsou 32, OK. Tím pádem goldový se vůbec nevyplatí z téhle z té první zóny, nebo z té druhé zóny. A rovnou prostě jít dál. Zatím goldový se prostě vyplatí až dál, no, když jsme
Venda bych řekla, že asi tam ještě stále skejsnul. Jo, mám teďko 158 už. A to už je lepší mnohem. Upřímně, nebudu na ní čekat. Já si tady rozbil krásnou velkou růžovou čestku. A do další zóny je hacker zóna a 7 milionů. Těch 2,5 milionu nebylo až tak těžký získat. A myslím si, že když se pustím do této velké čestky, tak to bude v celku rychlý, jakože rychle dosažitelný. No dobře, tak asi ne. Ale já doufám, že se vám to líbilo. Zkusíme, uvidíme, co je úplně tady na konci, protože vidím jako další tři zóny a pak tam mám otazníky, takže očividně tam buď asi to už končí zatím a zatím to není dodělaný dál, což se těším, až to bude pokračovat dál samozřejmě a doufám, že, dobře, tak ta česká je fakt těžká, doufám, že u tohohle toho zůstanu ještě nějakou dobu, protože stále mě to baví, což je divný. Takže tak, doufám, že vás to baví taky, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Tschüss.